MBA Martin Bartošek. Martine, vy už jste tady, Martine, já to musím všechno přeříkat, protože terapeutický výcvik a sebepoznání absolvoval nejen v České republice, ale také ve Španělsku, Německu, v Holandsku, tedy Nizozemí, abychom technicky byli přesnější. Ty Nizozemci jsou rozděleni, že jo, tak, ale to takhle. A co je zajímavé, od roku 2007 jste držitelem titulu Ambassador for Peace, tedy řekněme, zástupce bylo ambasadorem míru, velvyslanec míru. Martine, co to přesně je? Tady tohleto ocenění jsem dostal v roce 2007, kdy jsem byl hodně aktivní s dětmi, dělal jsem různé preventivní programy a tak dále. A organizace Mezinárodní federace míru si mě všimla, je to organizace při OSN, a tady ten titul mě díky tomu udělila velvyslanec míru. Je ale hezké. A máte na to diplom nebo nějaký prostě... Mám na to diploma. A odznak vám nedali třeba nebo něco takového? Ten diploma. Jenom ten. Ani odznáček vám nedali. No zase jiný odznáček. Dobře, tak jiný odznáčky. Ale dneska bude zajímavé téma. Vy se věnujete hodně dechu. Je to tak, dechové terapii? Ano, je to tak. Děláme tu resátory dýchání jako jediný terapeut v Československu. Jsem žákem Leonarda Ora, který je autorem této metody. Je to tedy individuální terapie, takže dneska to tady neprožijete, ale prožijete něco jiného. A tady ta terapie dechová tak pomáhá zbavovat stresu z úrovní těla, emocí a mysli, a také stresu z dětství, z porodu a různé stresové záležitosti, které nazbíráte během života. Ono se vůbec s dechem jako takovým, jednak se zapomíná dechat, protože dech je tak nějak tak automatický, a přitom různé druhy a typy dechů, nádechu, výdechu jsou nesmírně důležité pro tělo a pro život a vitalitu vůbec. Je to tak, přesně, a zároveň právě když máme ty stresy v životě, tak se nám špatně dýchá. Je to horší dech a způsobuje únavu, další stresy a tak dále. Někdo může mít až panické ataky nebo směřovat k sebevraždě. To je často příčina právě těch hlubších stresů, které jsou nachytány během života. Nicméně dechem jako takovým se dneska zaobírat nebudete, Martine, že ne? Částečně ano, protože budeme zpívat taky a to souvisí taky s dechem. A to je to téma. Jo. Chanting. Chanting, přesně tak. Co to známe, to je jasný samozřejmě, jo. Základní vlastně taková hláska, rezonanční v podstatě. Konec konců ze sanskrtu bych to tak jako řekl nějakým způsobem už je zaznamenaná, což může považovat jako jeden z nejstarších písemných vlastně dokladů tohoto. Budete taky rezonovat? Ano, taky budeme rezonovat. Je zajímavé, že mantra Om nepatří žádnému náboženství. Je to ten prvotní zvuk, který vlastně nám pomáhá rozviborovat energii v těle. A zpívat mantru Om je také vibrační terapie, kterou můžete dělat doma. Ale my tady budeme dělat Om chanting, kde ta mantra Om bude mnohonásobně zesílena díky přítomnosti duchovních mistrů. Martine, mám ještě jednu otázku. Většinou tato hláska Om tuní v mužském těle. Umí i ženy vytvořit tak zněle a rezonančně jako muži, respektive s tou mužskou takovou rezonanční deskou? Určitě ano, a ve skutečnosti je to tak, že ženy mají ten zpěv lépe zvládnutý než muži obecně. Dokonce až takhle. Tedy dámy, nikam neodcházejte, protože právě teď si můžete s Martinem pořádně zarezonovat. Děkuji, Slávku, za představení a za povídání a těším se na vás tady taky. Martine, je to vaše. Tak dobrý den, já jsem velmi rád, že zde můžu představit metodu Om Chanting. Tato metoda byla dříve dostupná pouze duchovním mistrům. Ti mistři byli často autoři různých posvátných textů, které můžeme číst i dnes.
a už několik let tahleta metoda je dostupná široké veřejnosti. Jsem velmi rád, že na tomto festivalu tuto techniku můžete zažít, protože to je hodně mocná technika a pomáhá nám zbavovat se negativity. Negativity na úrovni emocí, těla a mysli. A to všechno tady můžete zažít. Om chanting probíhá také na různých místech, jako jsou koncentrační tábory nebo také věznice, kde právě Om chanting pomáhá pročistit prostor. Om chanting probíhá v 82 zemích a já to vnímám jako dar. A tak vám přeji krásný zážitek, který zde můžete mít. Ještě řeknu, proč je Om chanting tak silný. Je silný z toho důvodu, že zde energeticky budou přítomní duchovní mistři, které můžete vidět tady na obrázku. Je to Swami Vishwananda a Mahavatar Babaji. Swami Vishwananda je duchovní mistr narozený na Mauriciu a působí po celém světě. Máme letos krásný zážitek, který na nás čeká, a to, že Swami Vishwananda přijede v květnu do Prahy. Tímto vás zároveň zvu na Darshan, který se v Praze uskuteční poslední sobotu v květnu. Minule tam bylo 3000 lidí, takže určitě se tam taky můžete zúčastnit a Swami Vishwananda tam bude dávat požehnání. Proto, aby pozvedl vaše vibrace a aby pročistil vaši karmu a vaše energetické dráhy v těle. K Om chantingu budeme ovšem potřebovat změnu prostoru. Byť co se chcete účastnit Om chantingu, tak my uděláme 2 kruhy, jeden vnitřní kruh a vnitřní kruh, takže si stoupněte a vemte si tu židličku, na které stojíte, a požádám vás ty ostatní židličky dát na stranu.